A udělej ho. Tačka ti natočí. Budeš mít video, jak jsi byl malinký. A pak ti to dám. Ne, plíz. Tam, teď. Udělej hop. Pojď, udělej hopy. Tobi, udělej hop. Tobiku, jinak já to schovám. Jo, plízu mi. Tobiku dělá hop a potom to tatínek dá Tobiku. Tak a jeď. Pořádně se přitáhni. Jej! A ještě jednou. No a pořádně, zaber, tak. No super.